Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa. V tomto videu bych chtěl říct něco k tomu receptu, o kterém jsme se bavili v předchozím videu, se kterým se mi podařilo vyhrát nejlepší domácí klobásu na klobásobraní 2025. A koho zajímá recept, můžete jít na naší webovku klobásstvíadamy.cz a tam už v menu rychle uvidíte, která položka se týká uzený. A když na tu stránku kliknete a dojedete úplně dolů, tak tam najdete odkaz na stažení celého receptu, kde bude mít počítaný, jaký ingredience jsou tam použitý a podobně. No a pokud by vás zajímalo, jaký jsem zvolil postup pro výrobu té klobásy, tak mě sledujte dál. Tak, a zatímco většina chlapů, kteří si k nám přišli na workshop vyrobit jednomačkový nůž, si teď užívá domácí gulášek a kraftový pivo, takže má menší pauzu, tak jsem si řekl, že vám popíšu ten postup, kterým já ty klobásy dělám. Nejsem žádný mistr, ale věřím tomu, že je hodně důležitý dávat si u všeho na čas. Nepospíchat. Jo? Spousta lidí to všechno zbastlí v jeden den, zmícají to, narvejte do střefa a nejradši to jde hned prvně do dírny. Tak to já vůbec. Já si vemu to maso, hezky si ho připravím, vyndám ho z lednice, očištěný, ochlazený, nakrájím ho na menší díly, který potom zase vrátím do lednice, abych to maso měl hezky podchlazený. A potom tady ty klobásy jsem to společně s kořením prohnal 8 šajbou a opět, potom co jsem to ještě pořádně promíchal, přidával jsem tam jenom minimum ledu, tak jsem to vrátil do lednice. Ať je to hezky odpočatý, spojený. Měl jsem to tam až do druhého dne. Mezitím jsem si veškerý iberijský sádlo nakrájel na kostičky 4x4x4 mm. Byl to docela oprus, ale pomohl jsem si tím, že jsem podchlazený iberijský sádlo nejdřív nakrájel na kráječi na 4 mm plátky. Ty jsem pak naskládal na sebe a znovu jsem to nakrájel po 4 mm, takže jsem měl takový nudličky a to už jsem potom dokrájel ručně nožem. Takže tohleto celé jsem potom vzal a jeden můj dobrý kamarád, který se klobásám věnuje na profesionální úrovni, mi poradil, že bych to sádlo mohl spařit. Že to pomůže struktuře. A měl pravdu. Řídil jsem se jeho radou, kouknul jsem se na internet, našel jsem si návod prostě, jak se to dělá. A vlastně to sádlo se jenom na nějakou dobu ponoří do horké vody, ono se jakoby zatáhne, potom ho dáte do ledničky, abyste ho nechali vychladnout a zase ten další den, když už to všechno chcete narazit, tak to zase znovu promícháte to sádlo s tím už připraveným nakořeněným dílem a narazíte to do střev. Samozřejmě střeva musíte mít propláchlý, namočený, připravený. No a jakmile to narazíte, tak opět já doporučuji nechat to rovnou do udírny, ale opět nechat to hezky vyvěsit, zase do dalšího dne, klidně to lidi v lednici. Já osobně tady u těch klobás jsem to udělal tak, že to pověsil přes noc do udírny, protože nebyly minusové teploty a vycházely prostě teploty tak, jak kdyby to bylo v ledničce. Já používám elektrickou digitální udírnu, na který si termostatem nastavím teplotu, jakou chci, a používám Deambox. Takže já jsem si nejdřív ráno roztopil tu udírnu na nějakých třeba 30-40 stupňů na chvíli, abych ty klobásy osušil a jakmile byly suchý, tak jsem začal pomalu udit, nejdřív na nižší teplotu, potom na vyšší teplotu. Donutilo mě to pořídit si nový bezdrátový teploměr, protože ten den, kdy jsem udělal, tak jsem z domova odjížděl do kovárny, pracoval jsem v kovárně a z kovárny jsem musel jet asi 4krát zpátky domů kontrolovat teplotu, protože já sice mám termostat, který si můžu nastavit, ale mě šlo o to, abych měl tu správnou teplotu v jádře. Aby to nebylo míň, kvůli samozřejmě bezpečnosti a kvůli tomu, abych dosáhl té vnitřní struktury, kterou chci, ale zároveň jsem to chtěl přetáhnout, abych nestratil šťavnatost a zase tu strukturu těch klobás. Takže
v podstatě udělal jsem to asi 6 hodin, dokud jsem neměl pocit, že už jsou využení jako dostatečně. Jakmile jsem měl pocit, že už je to dostatečně očouzený, tak jsem začal zvyšovat teplotu a snažil jsem se dostat na 72 stupňů v jádře. Víceméně je to tak, že ty klobásy v té ubírně strávily několik dní. Nejdřív tam byly několik hodin přes noc. Druhý den jsem začal, řeknu, ve 8 ráno udit. Okolo nějaký druhý, třetí hodiny jsem začal zvyšovat teplotu. S tím, že přes den, to nejdelší část území, jsem měl vlastně nastavené na nějakých, řeknu, 60 stupňů. A jakmile jsem chtěl už zvyšovat teplotu pro to, aby dosáhl 72 stupňů Celsia v jádře, tak jsem to postupně zvyšoval do nějakých 80, 85. Nakonec podle teploty a větru a toho, jak vám funguje na klidně 90 stupňů, tak abyste na ty stupně dosáhli. No a potom jsem měl připravený lavor se studenou vodou a aby se mi klobásy hezky zatáhly, tak jsem je prudce schladil. Jakmile byly schlazený, pověsil jsem je do vychladlý ubírny a nechal jsem je tam zase až do dalšího dne. No a jakmile byly klobásy hezky vyvěšený a hezky vosklý, tak jsem začal ještě začuřovat studeným kouřem. Jo, takže udělal jsem na buku a potom to studený bylo už na jiných dřevech. Nejdřív jsem použil švestku a protože mi štěpka švestková došla, tak ten další den jsem udělal ještě na jabloni. Takže já doufám, že pokud se rozhodnete vyzkoušet ten recept na tohle klobásu, že vám to dopadne stejně dobře jako mě. A samozřejmě, pokud to děláte jinak, nemám nic proti tomu, ale pokud budete mít nějaký připomínky, tak si to samozřejmě rád poslechnu, protože mi to možná pomůže, aby to bylo ještě lepší. Tak se mějte a ahoj.